Nevím, hodnocení asi šílenost. Prostě zastavit to teďka, co se děje. Protože to je otřesný. A Pardubice zaskočili, prostě hráli hokej. Oni bruslili, dávali si to ze spoda na beka, střela, bum, měnili si pozice, prostě chtěli hrát hokej. Měli větší chuť. Nám trvalo, zase dostali jsme dva góly, než jsme se nadechli k nějakým 10 minutám, že jsme dali gól dolů. Pak zase dostáváme góla a to už se těžko honí. No. Já si myslím, že zastavit to prostě, teď asi víte, že přišli jsme díl, takže něco jsme si řekli a prostě vyčistit hlavu a jít znova do práce. Nemyslím si, že bychom byli na tom ještě tak špatně, že jsme úplně dole. A máme čas se vrátit k tomu, kdy jsme tady přehrávali Liberec, Spartu, Boleslavi, všechny tyhle ty silný manšafty, tak jsme hráli super hokej a my se potřebujeme akorát k tomu vrátit. Dál, panové. Jestli tě můžu poprosit, Honzo, dokumentovat tu situaci, kdy ses urval do breaku, bylo to 4-4 hra, měli jste šanci na vyrovnání na 2-2, nevím, jestli jsi tam dostal přes ruce, nebo tam byl nějaký kontakt. Nevím, jestli mě klepnul nebo neklepnul, prostě zbytečný bazén, když bych to tak shrnul, protože valím, můžu vyrovnat a puk skončí v rohu, takže nevím, ne, na to se není co vymlouvat, to prostě, to si buď musím podržet na hokejce, i když do mě klepne nebo něco, nikdo nepís, nikdo, takže žádný faul nebyl, prostě to má skončit golem, bejt to 2-2 a zase se může odněkat odpíchnout, že jo? Je to prakticky zbytečný bazén a zahození šance.